Zdarec lidi, rád vás zase vidím a tě vás přítat u nového informačního dílu, kde si ukážeme, jak se předvěžně zaregistrovat ke hře Call of Duty Mobile. Pokud si dobře vzpomínáte, tak vlastně když vycházel Fortnite, tak to bylo docela dost podobné, že nejdřív byla nějaká beta, kam se mohl předběžně někdo zaregistrovat, potom jste tu hru dostali, takže ji dostali jenom někdo, mohli jste ji chvilku hrát a potom byla teprve vypuštěna oficiálně. Já jsem právě na to dělal podobné informační díly a vzhledem k tomu, že tady to vypadá podobně, tak jsem se rozhodl opět natočit takovýhle video. Vy už jste mě na to upozorňovali na můj Instagram, že se jde předběžně zaregistrovat na obchodu Play. Je to vlastně úplně jednoduchý, když vlezete na obchod Play, Zadáte Call of Duty, já už jsem to udělal. Tak tady vidíte Call of Duty mobile, kde se můžete předběžně zaregistrovat. Vlastně jenom na to kliknete, já to můžu odstranit v rámci tato videa a opět kliknu na uh, předběžně zaregistrovat, potvrdím to a vlastně i hned, jak bude hra vypuštěna, tak vám uh, vyskočí notifikace. Každopádně, tohle není úplně tak všechno, protože ještě se podíváme na jejich stránky, ale pokud bych měl nás tak soudit podle uh, traileru, který bychom si mohli pustit, to si myslím, že není úplně od věci. Za mě ten trailer je super. Hlavně co se týče té tý grafiky, protože je opravdu neskutečná. Ale co jsem tak mohl poznat, když tak i vaše poznatky napište dolů do komentáře. Ale co já jsem poznal, tak viděl jsem tam rozhodně stejné mapy, jako byly v Call of Duty Modern Warfare 1 a v Black Opsu. Pokud se nemýlim Konkrétně třeba tady ta hned na tom obrázku, to je podle mě z Modern Warfare. Podle toho psa, jak tam vyskakoval. To podle mě nebyl normální pes. A hlavně jsem viděl i nějaký jiný videa, protože v Číně už je spuštěná ta beta, tak jsem viděl, i nějaký jiný, a takže by tam měl být i zombie mod. Těch vrtulníků na konci, pokud jste si všimli, tak podle mě by to mohlo naznačovat, že by tam mohl být ten Battle Royale, ale to si nejsem úplně jistý, hlavně ho nikde nezmiňovali, zmiňovali zatím jenom Team Dead pokud se nemýlim, a možná ještě jeden další mod, na který si teď nespomínám, ale pokud by tam ten Battle Royale mod nebyl, tak jako nechci říct, že je to úplný průser, ale pokud by tam byl, tak ta hra podle mě jde jednoznačně přes PUBG, PUBG by tím pádem podle mě úplně odstavili na druhou kolej a Call of Duty by podle mě před PUBG rozhodně vedlo. Ale jak jsem říkal, tak tohle není právě úplně všechno, protože momentálně se nacházím na stránce callofduty.com Link máte v popisku videa a tam se můžeme taky předběžně zaregistrovat. A funguje to trošku jinak a jsou tady nějaký uh, blížší informace, takže se na to podíváme. Opět tady máte trailer, ten trailer je trošku odlišný, ale už si ho pouštět nebudeme. A hra bude spuštěná jak na Android, tak i na iOS takže pro ty z vás, kdo máte iOS, tak rozhodně doražte tady na tu stránku, protože jsem koukal i na Apple Store a tam vlastně nejde udělat to samé, co jde udělat tady na Google Play, že se tam dáte, vyhledáte to kolo v Duty, protože vy ho tam nenajdete, takže se tam nemůžete předběžně zaregistrovat, takže pro vás tady ten link, opět máte ho v popisku videa, tak pro vás je to platnější. A pak tady máme nějaký ty informace co je Call of Duty, jak je to vlastně s tím spojený, tady vidíme, že je tady ten tým Deadmatch, jak jsem zmiňoval a je tady nějaký frontline na mapě Crash, která je právě z Modern Warfare, takže tady jsou nějaký, kdy bude hrát třeba ke stažení, tak to je samozřejmě v následujících těch měsících a že budeme kontaktováni na ten mail, kdy to bude, tak to tady přesně nepíšou, je tady právě v těch následujících měsících, ale že budou asi vybraný nejdřív, že budete vybraný do té bety, takže hádám, že je to asi o štěstí, protože uh, to my si ještě ukážeme, ale tady jsou podporované zařízení. Tak to tady samozřejmě uh, ještě není. Kdy si můžete hru stáhnout, tak samozřejmě Apple Store a to. A na ty zařízení to tady právě ještě není. Tady, že to bude zadarmo, a tady to je minimální. Uh, který musíte mít zařízení a vla, vlastně oni tady píšou, že na tom pracují a že se prostě budou snažit, aby to šlo na co nejvíce zařízení jakoby dobře. Není to tady totiž jako u Fortniteu, jestli si pamatujete, jak to bylo, kde jste museli v tom formuláři vyplnit i jaký máte telefon a podle toho se podle mě potom odvíjelo, jestli vám tu pozvánku pošlou nebo ne. Protože tady, když se teda půjdeme předběžně zaregistrovat, tak tady se vám zobrazí takový krátký formulář, kde vlastně vyplníte jenom mail, heslo, lokaci, narození a potvrdíte to, že ze vším souhlasíte a odešlete. A na mail mi zatím ještě nic nedošlo, ani ti jako potvrzení, že jsem byl tam přidaný a že teď vám čekat nebo něco takového. E, rozhodně doporučuji asi tam zadat každou e-mailovou adresu, kterou máte, protože, jak říkám, podle mě to vybírají náhodně a otázka teda zní, jestli e, ten to Call of Duty půjde na všechny ty zařízení, protože já si myslím, že to nebude na tak náročně jako v případě Fortniteu, že vlastně PUBG, když si vezmete PUBG, tak PUBG jde na většinu telefonu díky tomu, že vlastně můžete nastavit i tu nejnižší grafiku a spustíte to. Takže tady si myslím, že to bude něco podobného a že to opravdu půjde na většinu těch telefonů. Já si myslím, že tady pro to informační video už to stačilo. Já mám strašně moc děkuji za zlínutí. Pokud se vám video líbilo nebo se vám pomohl, tak rozhodně dejte like, budu za to strašně moc rád. Pokud jsem na něco zapomněl, tak mi můžete napsat dolů do komentáře anebo na můj Instagram, který taky máte v popisku videa do direktu, protože ohledně bych chtěl tady ty videa natáčet tady ty informační videa bych chtěl natáčet dále o tom, kdy třeba vyjde beta, na jaký zařízení už to půjde a takhle. Takže pokud tady nemáte ještě u mě odběr, budu moc rád za odběr a zvoneček, aby vám žádný takovýhle video ne neuteklo. Ale my se uvidíme, když tak u příštího dílu opět znáky informačky ohledně kalodity. Děkuji vám za pozornost a ahoj.